pečeň. Hvězdičko moje. Dělala asi počítačový lockdown. Škoda, já jsem ti to i zvětšila. Já moc děkuju, Anika. Už se došitla. Jano, prosím tě, co máš připravenýho? My ženy, co tady sedíme, Ano. jsme se spolu vlastně setkali před asi 4 týdny. A zastupujeme ještě další 2 ženy, které sešli jsme se ve skupině, které říkáme Zdravotnický výbor hnutí Cesta odpovědné společnosti. Ano. A v tomhletom našem kroužku ženském jsme se všechny svorně shodli na tom, že je potřeba se vyjádřit. Jsme tam 3 doktorky, jedna tady s náma není. Já jsem lékařka, Andrea je lékařka. A naše ještě kolegyně Jitka, ta napsala krásný dopis ženám a matkám i otcům. A je to proto, protože cítíme velkou naléhavost se postavit za naše děti, protože nikdo jiný to za nás neudělá. Já svoje děti rozhodně nenechám očkovat, já se nenechám očkovat. Tenhle názor mám naprosto pevný. A děsí mě ta představa, že někdo bude říkat, že by se děti měly naočkovat. Děsí mě to i za ostatní maminky a za ostatní děti. To téma je širší a o tom bude mluvit Andrea. A já bych moc ráda přečetla dopis, který mě osobně rozplakal, který si myslím, že říká hodně. A je to pro vás, pro ženy, pro matky, proto, abyste vnímali kromě jiného naši podporu. My cítíme, že ta podpora, nebo že ta pravda, jako, kterou my tady chceme vyjádřit, už se ozývá ze všech možných stran a někde prostě cítíme naléhavost, že i my to potřebujeme říct. Že snad i náš hlas, když zazní, že se snad něco ještě lépe pohne a posune. A kdo je ta pisatelka dopisu? Pisatelka je naše kolegyně Jitka, je to lékařka, která pracuje v nemocnici. Není si v tuto chvíli úplně jistá tím, co by jí čekalo, když by její jméno bylo venku, i když za ten dopis se staví a ten dopis bude na stránkách. A jmenuje se Jitka. Dobře, děkuju. Ale za ten dopis, jakoby, pod ten dopis se podepisuju i já, i jiné matky. Milé mámy, babičky, prababičky, ostatní ženy a milí muži. Jsem také máma a zároveň jsem i lékařka. Události posledních dní mě nenechávají lhostejnou. Situace se každý den přiostřuje a smyčka se pomalu a jistě utahuje a v jejím středu není nikdo jiný než naše děti. Pomyslná vládnoucí ruka již ztratila veškeré zábrany a nedělá jí problém sáhnout i po dětech, po tom nejcennějším, co máme. Píšu tyto řádky, protože bych chtěla dodat odvahu všem ženám, matkám i otcům, aby se nebáli vystoupit z davu a postavit se za svoje děti. Jsem s vámi na jedné lodi, i já procházím podobným procesem. Mám strach o děti a narážím na nepochopení okolí. To, co před rokem vypadalo jako scéna ze špatného filmu, se pomalu a jistě stává realitou. Chtějí naočkovat děti a teenagery experimentální vakcínou proti COVID-19, která je teprve ve stádiu klinického zkoušení. Nikdo, opravdu nikdo, nemůže mít reálnou představu, co tato vakcína ve vyvíjejícím se organismu udělá. Jaké nežádoucí účinky se za určitou dobu po očkování můžou u dětí a mladistvých objevit. Jaký dopad to může mít na celou mladou generaci naší populace. Nevěřte číslům a údajům o bezpečnosti vakcíny. Čísla se dají falšovat a statistiky překrucovat. Věřte svým pocitům. Vědomá máma sama dobře nejlépe ví, co její ratolest potřebuje. Matka je pro své dítě tím nejlepším lékařem a léčitelem v jedné osobě. Věřte ve svou intuici, nenechte se ovlivnit mediální masáží, která se na vás valí ze všech stran. Pokud cítíte, že je to špatně, tak to tak prostě je. Bez ohledu na fakt, že vám třeba 100 odborníků nebo vědeckých kapacit bude tvrdit něco jiného. Jsem lékařka vnitřní medicíny a mojí specializací je hormonální systém v těle. A své děti očkovat prostě nedám. Již nyní na povrch vyplouvají zprávy o nežádoucích účincích vakcíny proti COVID-19 v lidském těle. A to je teprve začátek. Mimo jiné jsou vážné obavy, že může způsobovat problémy v plodnosti, s plodností
a zvýšenou potratovost plodů u těhotných žen. Jak bych se pak mohla podívat své dceři do očí, kdybych její schopnost přivést na svět zdravého potomka vyměnila za vlastní pohodlí a domnělé bezpečí? Co bych to byla za matku? Dívat se, jak mé dítě marně touží po miminku a šance na otěhotnění je mizivá. Na to už jsem takových smutných příběhů ve své ordinaci viděla dost, abych toto riskovala u svých dětí jen kvůli možnosti jet na zahraniční dovolenou nebo navštívit divadelní představení. Jsem jedna z mála zdravotníků, kteří ještě na očkovaní nejsou a očkovat se nehodlám dát ani svoje děti. Věřím v přirozenou imunitu a zdravý způsob života. Možná nám celé toto covidové období přišlo říct, že je třeba převzít zodpovědnost za své zdraví do svých a vlastních rukou a nenechávat to na lékařích nebo na někom jiném. Já sama se snažím zdravě jíst, přiměřeně se hýbat a vytvářet si kolem sebe harmonické prostředí. Opravdu nevidím jediný důvod, proč bych se měla stát účastníkem biologického pokusu na lidech s nejistým výsledkem. Přenechejme vakcínu proti COVID-19 rizikovým skupinám a starším spoluobčanům, kteří se chtějí nechat dobrovolně naočkovat. My ostatní raději přemýšlejme, co pro sebe a pro své zdraví můžeme udělat, jak posílit imunitní systém, než stepovat ve frontě před očkovacím centrem. Nejistější způsob, jak můžeme ochránit své děti, je, když sami nepřistoupíme na očkovací hru a nenecháme se naočkovat. Vykašleme se na vlastní pohodlí a postavme se za své děti. Protestujme proti nesmyslnému testování a nošení roušek po celou dobu vyučování. Děti mají právo na vzdělání bez podmínek. Nepodléhejme, nespoléhejme, že to někdo, lékaři, právníci, pedagogové, ředitelé škol, vyřeší za nás. Jsme to my, tátové a mámy, kdo zodpovídá za své děti. Čím více nás bude, tím větší máme šanci, že dokážeme dětem zachovat svobodný a láskyplný svět. Věřím, že se nám to podaří. S vděčností Jitka, máma, které na dětech záleží. Můžu poprosit o krátkou reakci každý z vás. Začnu u tebe, Lucie. Nahlas. Já děkuji Jitce za toto sdílení. Jsem velmi ráda, že i u nás už se nacházejí odvážní lékaři a lékařky, kteří si dovolí toto říct. Protože se bohužel v poslední době ukazuje, že toto není bezpečná půda, že vlastně každý, kdo se vyjádří ve smyslu, že vakcinace není tím nejlepším řešením a jediným řešením, jak ven z této, jak se nazývá, takzvané pandemie, tak ten člověk je dehonestován, přestane být zván do veřejného prostoru a minimálně to by nám mohlo být podezřelé. Já jsem taky matka 2 dětí a na jejich zdraví mi záleží víc než na čemkoliv jiné a naprosto se shoduji s názorem Jitky a tady žen, které v tuto chvíli tady jsou a vím, že tento názor má mnoho dalších žen a vnímám, že je nyní podpora, zejména ty maminky, které si třeba nevědí rady, aby slyšeli názor i lékařek. Takže jsem velmi vděčná za to, že jsou mezi námi lékařky, které jsou ochotné říct svůj názor veřejně. Děkuju moc. Andreho, můžu jenom teď o krátkou reakci poprosit z hlediska ženy, matky, lékařky. My pak ještě uděláme samostatné povídání, ale jen krátce. Tak já jsem lékařka, matka 2 dětí. Pokud se na to podívám teď z toho profesionálního hlediska, tak vakcíny prochází 4 fázemi testování. Nyní jsme ve 3. fázi testování. To znamená, že počkejme minule dokonce vlastně veškerého testování i do 4. fáze a potom dejme rodičům na rozhodnutí, zda své dítě chtějí nechat očkovat nebo ne, aby měli svobodnou volbu se svým pediatrem, s jinými lékaři, s rodinou poradit, jak na tom zdravotně dítě je a zda pro něho je větší riziko se naočkovat nebo vlastně prodělat onemocnění. To je za mě vše. Děkuju. No, Jano, můžeš mi zopakovat ten hlavní důvod, o kterém jsme spolu mluvili, vlastně dodat ženám odvahu. Ty jsi použila takový krásný pro sebe
signifikantní termín, že žena má dělohu jako prostředek prostě předávání a tvoření nového života. A že možná ne náhodou ženy teď cítějí vlastně potřebu se toho života zastat. Takhle jsem pochopil to, co jsi mi říkala do telefonu. Já vnímám to, že, nebo minimálně já cítím ve svém okolí a třeba jako přes internet, vnímám, že ženy se prostě jako bouří proti tomuhletomu. A je to tak. Některé ženy. Pojďme se ženy probrat a uvědomit si, kde je naše síla a že ji nepotřebujeme a neodevzdávejme ji nikomu, kdo si říká, že je nějaká autorita. Pro mě moje vláda není žádná autorita, nemá co řídit pandemii, která není pandemie. A prostě úplně v klidu nechť odborníci, kteří jsou opravdu odborníci, se toho ujmou a pojďme to vyřešit. Na základě různých hlasů, různých názorů a hledání toho optima. Přesně tak. Děkuju. Můžu poprosit, ty jsi tady teďko i Aneto za maminku. Tvoje dcera má nádherné jméno, latinsky je to Duše. Alma. Španělsky též. Španělsky. Alma. Almo. Ahoj. Alma, jen ahoj. Můžu poprosit o krátkou reakci? Za tebe. Alma žádnou, já si dovolím. Já bych jenom chtěla říct, my se setkáváme s názory, že očkování je dobrovolné a že očkování dětí tady nehrozí, že nic takového prostě se nechystá. Jenom bych chtěla upozornit na to, že i vlastně před rokem, když někdo mluvil o covid pasech, tak to bylo považováno za fantazii, která prostě je společná s sci-fi a dneska ty covid pasy máme za rohem, už se chystají a stejně tak je to s dobrovolností očkování, která je minimálně velmi sporná, sice jak si povinně nás ještě nikdo neodchytává a neočkuje, ale... Formálně je to stále jako dobrovolné, ale vlastně ale už je tam tolik podmínek. Už je tam tolik podmínek a limitů a omezování diskriminace de facto těch neočkovaných, že se velmi těžko dá mluvit prostě o nějaké dobrovolnosti. A podobně je to s tématem dětského očkování, který sice u nás tady není, ale my víme, že Kanada už například očkuje děti od 12 let, že Amerika se k tomu chystá zhruba za 1 týden. Německo, dokonce máme informace, že Německo hodlá podmínit vlastně školní docházku pro školní rok 2021-2022 právě očkováním. Jo, takže prostě vidíme, jak to postupuje a zatím kopírujeme vlastně většinu věcí týkajících se rozhodnutí v oblasti covidu a zdravotnictví a podobně. Přichází to sem k nám z Německa, že jo, do Německa zase z Ameriky, takže není důvod si myslet, že sem prostě se to nedostane a dokonce už ministr zdravotnictví se vyjádřil, že někdy na začátku června chtějí začít očkovat 16leté děti, respektive děti od věku 16 let výše. Takže je to jenom opravdu otázka času a považujeme to za alarmující. Zaznělo tady už několikrát, že je to opravdu experimentální vakcína. Sami nevíme, co to udělá s dospělými, natož s dětmi, takže očkovat děti, které navíc tu nemoc vlastně míjí de facto z rychlíku, nepředstavuje to pro ně žádný zásadní problém, tak je to opravdu nesmyslný a navíc ještě jaksi neetický, aby se na dětech testovala experimentální léčba. Já bych ještě jenom chtěla říct něco k číslům. CDC, americký institut, já nevím, jak přesně se to jmenuje, CDC americký. Je něco jako státní ústav pro kontrolu léčiv, ale tak, nevím teďko, jak ve Spojených přesně, státech. jakoby v překladu se to nazývá, tak oni samozřejmě vydávají statistiky, když si vezmete statistiku, že zhruba 32 milionů lidí bylo jaksi nakažených covidem, z toho 582 000 zemřelo, řekněme 500 000 lidí a z toho bylo 300 dětí, takže když si to vypočítáte, tak je to prostě nějakých 0,05 promile. Takže opravdu to riziko tady, že by děti nezvládly tohle onemocnění, je minimální, takže prostě i z tohohle statistického vlastně hlediska, který vydává samotný CDC, to nedává příliš smysl. Ty jsi hovořila, nebo vy jste hovořili i o tom, že mnohonásobně se zvedla potratovost žen. Mluví se o tom, že očkovaní vlastně
těmi genovými vakcínami vyrábí, ale to by asi lépe řekly lékařky. Ukazuje se, existují výpověď řady žen, který, když byly v kontaktu s očkovanými lidmi, například třeba se svými prarodiči, tak vlastně začaly mít problémy s menstruačním cyklem, vlastně docházelo k hormonálním změnám vlastně v jejich těle, takže začaly menstruovat jako abnormálním způsobem, na což třeba nebyli zvyklí. Slyšela jsem mluvit jednoho pediatra, který říkal, že ženy, které chtějí otěhotnět anebo jsou těhotné, by se měly vyvarovat vlastně jaksi kontaktu s naočkovanými jedinci. A dokonce tento pediatr taky říkal, že ta potratovost se zvýšila o 320% za poslední 3 měsíce. Takže opravdu jako není to... Je to prostě jako závažný téma, proto ho tady zviditelňujeme. Co jsi k tomu chtěla říct, prosím tě? Je to velmi závažné téma a samozřejmě v současné chvíli většina odborníků řekne, že neví, protože je to pravda, že neví. Ale zároveň nás do toho nutí. Ale zároveň vlastně nás nutí do toho, aby jsme se nechali očkovat a hlavně, aby jsme nekladli otázky. Takže já bych apelovala na to, držme se toho, že nám bylo přislíbeno a máme na to právo, že to očkování je dobrovolná záležitost. Máte ještě někdo k tomuhle teďko něco? Já bych znovu ještě poprosil možná na závěr, Jano, ten apel, proč vlastně jste se do toho pustili a že je zapotřebí, že chcete, to mě zaujalo nejvíc, když jsme se domlouvali na natáčení, že vlastně chcete ženám dodat odvahu, aby slyšeli podporu, že ten instinkt mateřství je víc, než nařízení krycího jména kůže. Přesně tak. My i tu naléhavost, já ji určitě cítím jako velikou, protože se vlastně jako opravdu blíží, nebo ty kroky se dějí postupně, salámovou metodou. A to, co nám před rokem mohlo připadat jako sci-fi, se teďka zdá být opravdu reálné. Proto máme naléhavost to říct teď a tady, tak aby matky pochopily, dospělí, postavili se sami za sebe, za své zdraví, i za svoje děti. Prostě je na čase, aby ta informace šla ven, aby ty informace o tom, co tady Andrea vlastně ví, tak aby to šlo ven, aby to lidi mohli slyšet a mohli si dělat svůj názor. Já vím, že už spousta informací je venku a prostě v nás byla jako touha vlastně vyjádřit ještě víc, nebo ještě hlasitěji, nebo ještě jiným hlasem. Prakticky furt to samé, ale nech to zní. Děkuju moc. Máte nějakou organizaci, web, e-mail, kam se může když tak někdo obrátit, nějaká matka nebo žena nebo kdokoliv, koho zaujme tohle video, je možno někam psát nebo kontakt? Určitě, my jsme se zorganizovali přes hnutí Cesta, nicméně jsme i v kontaktu s organizací Rozálio, která se tímhle zabývá a víme, že se chystá, že i oni se chystají v tomhletom směru promluvit. Takže budeme dávat prostě pořád dokola a dějou se i situace, organizují se i jiné matky, jiné skupiny. Takže ano, ozvěte se teda třeba na hnutí Cesta, kontaktujte hnutí Cesta a my vás případně odkážeme tím správným směrem. Prostě je to teď v běhu, my to vlastně jako konáme teď a tady, organizujeme, sepisujeme, srovnáváme, vyjadřujeme. Děkuju moc. Pozorování situace ohledně takzvané pandemie vedlo vás k nějaké změně vnímání společnosti? Ujasnili jste si nebo artikulovali jste si vnitřně, že je něco se společností jinak? Taky se můžu zeptat, jaký v tom vidíte smysl, cíl? Chcete k tomuhle každý krátce za sebe něco říct, třeba i velmi otevřeně a třeba i nadrsno? Ze včerejšího povídání vím, že některé vaše názory jsou velmi, velmi razantní. Položili jste si otázku, proč se to celé děje? A chce se vám o tom mluvit? Já klidně jako za sebe, já jsem jako velmi netradiční lékařka, já nejsem v systému, to znamená, nejsem žádným způsobem ve vazbě na ten standardizovaný systém, jsem vlastně svobodná, žiju na venkově, zdravě, nesleduju noviny, neposlouchám rádio, hlavní mediální masáž, to už se vyjadřuju k tomu, považuji opravdu za 100krát opakovanou lež, která se stane pravdou. Považuji celý ten proces za pomalu vařenou žabí polívku. Jako já nás vnímám jako pomalu uvařené žáby, prostě ve smyslu
pomalinku, vždycky jako se jako kousek udělá, zase se ustoupí. Pro mě osobně je absurdní, že se nikdo furt jako neptá a neříká nahlas, vždyť toto není pandemie, jak to, že se to furt označuje za pandemii. A není mi vůbec jasný, pokud to teda je už jako pandemie nebo epidemie, cokoliv, jak to nazvete, zdravotnického, jako zdravotnickou situaci, proč to neřídí zdravotníci, proč to řídí politici. To pro mě je jako, politická situace je panoptikální fraška, já to sleduju jako takovou jako science fiction, ano, tragikomedii a já osobně bych se prostě ptala všech těch zúčastněných jako politiků, jak toto můžeš ty sám vůbec jako dopouštět. Nechápu, z jakého místa se to v tobě děje. A pro mě osobně se celá situace, jako já osobně jdu tou cestou, že se od vnějšího prostě jenom jako obracím k tomu vnitřnímu, k tomu pravému, co je pravé. Tohle dělám já. Prostě celá ta fraška, vlastně čím je to víc fraškoidní, tím víc mě to jako vrací sama k sobě. A to považuji jako za základní zodpovědnost člověka, aby šel sám k sobě a k pravé podstatě, která tu s námi stále je. Aneto Kratice. Já k tomu řeknu jenom, že v našem vnímání je to velmi dobře naplánovaná hra, která vede k postupnými pomalými krůčky tou salámovou metodou na základě vyvolávání strachu, protože pokud mají lidi strach, tak jsou velmi snadno ovladatelní a manipulovatelní, takže neustálým udržováním pocitu nebo emoce prostě strachu je možný prosadit patřičné změny, které nám stále více salámovou metodou odebírají prostě základní lidský práva a svobody. Dokonce nejen v oblasti zdravotní, ale ku příkladu i jako finanční, že třeba nás postupně učí na ty různý, že to začíná tím pasem a tak dále. Přesně tak. A to je jedna stránka mince, druhá stránka mince je, že celá tato doba je velmi vysoce transformační a pro každého z nás je to příležitost opravdu obrátit se do sebe, ke své podstatě, ke své vnitřní pravdě a tu, jak si s tou se propojit a tu, jak si se naučit ve svém životě žít. No, děkuju. Andreu Kratice k tomuhle, prosím. Já vnímám hlavně jako lékař postupnou ztrátu důvěry v systém. Musím říct, že Česká republika má opravdu vynikající zdravotní systém, který do této chvíle výborně fungoval. Byla jsem i v zahraničí, takže to mohu srovnat, ale v poslední době věci, které dělám 25 let, prostě nesedí, nezapadají a ztrácím důvěru jak v diagnostiku, tak v nastavení opatření a tím, že jsem zdravotník, tak vidím, že to, co slyším v médiích, absolutně nesouzní a v protikladu tomu, co já zažívám v ordinaci pacientů. A my se pak tomu ještě samostatně vyjádříme víc. Jak si to všechno vysvětluješ? To vysvětlení postupně vzniká, takže člověk si dělá postupně názor a snaží se kriticky myslet, ale výsledek, který samozřejmě nevím, jestli můj názor je pravdivý, nebo jestli ta pravda se zobrazí, ale jak to vnímám, tak je to zneužití současné situace s určitou prostě virovým onemocněním, aniž budu podotýkat, jestli přirozeně vzniklým nebo nějakým způsobem upraveným virem. Ale výsledek, tak jak to vnímám, je omezení svobody lidí. Pomocí strachu prostě. To je z mého pohledu v současné době, jak to vidím, je to cíl. A proč má být omezená svoboda lidí? Abychom byli ovladatelní? Ano. Děkuji to ty. Abychom byli ovladatelní. Já ti to nechci vkládat do úst. Ano, je to tak. Ano, je to tak. Děkuji. Krátký, prosím, jenom k tomuhle vyjádření. Já se domnívám, že tady mnoho bylo řečeno, za co se podepisuju i já. Já bych jenom chtěla navázat na to, že současně tato doba je skutečně velmi transformační. Ukazuje se pravda a není možné pravdu už zastavit. A je to také doba bdělosti, protože my jsme zažili v historii mnoho dob, kdy předtím, než nastala nějaká událost, kterou jsme si nedokázali představit, vzpomeňme třeba na druhou světovou válku,
tak mnoho lidí si nedokázalo představit, že by něco takového mohlo v civilizovaném světě nastat. Že by mohlo dojít k tak rychlé a rapidní dekompozici stávajících pořádků, Ano. zdánlivě tak pevných Ano. a ukotvených. Ano. Že by mohli lidé něco takového dopustit. A my jsme toho, promiň, že vstupují vlastně svědky, co všechno jsme odevzdali v průběhu jednoho Ano, jediného ano. roku. Ano. A jak už tady ženy přede mnou řekly, je to takzvaná salámová metoda, je to postupné vaření žáby. A buďme v bdělosti, dovolme si se zastavit v tichu a vnímat. Třeba si přehrát ten poslední rok, co všechno se stalo, co jsme dovolili. A představme si třeba sami sebe, kdyby jsme byli na začátku té takzvané pandemie a oni by nám hned na začátku řekli, roušky celý den, respirátory, nesmí se vycházet po 9. večer, nesmí se cestovat, někteří lidé nesmí pracovat a tak dále. Jak bychom se chovali, jestli bychom to přijali? Pravděpodobně ne. Ale tím postupnými krůčky se mnozí unavili a mnozí uvěřili a mnozí věří v to, že se to vrátí vlastně zase v ten stav před tím vším. A mnohým také dochází to, že už se to nikdy nevrátí, ten stav, který tady byl předtím. A současně, že máme třeba šanci, aby tady konečně jsme mohli společně budovat nějaký společenský řád, nebo jak to nazvat, který dává smysl, který je v sounáležitosti a pro dobro celé společnosti a každého jednotlivce. Děkuju. Jano. Já jsem ještě k tomu chtěla dodat, vlastně navázat na Lucku, že to staré, co jako jsme tu doposud žili, i tohle je pro mě, tahle situace to přináší, že to staré už není funkční a už to potřebujeme opustit a vytvořit něco nového. Já tomu říkám, nebo je to, co tomu tak říká, vytvořit nové paradigma. A to tu ještě nebylo. Prostě žádná historická událost, která nám je jako jakkoliv tady interpretována, nám nenabízí žádnou možnost. Jako, takže... No minimálně ne s těmito možnostmi, jaksi technickými, lidskými, duchovními. Ale máme jako my spousty jsme měli nových, španělské tak. křivky, morové rány, ale ne jako... v rozvinuté, digitální, propojené, univerzální společnosti. A já vlastně říkám, že nové paradigma jsou jako změny hodnot, vlastně, že to je o spolupráci, sounáležitosti, udržitelnosti, že nejsme oddělení jeden od druhého, že nejsme oddělení od Matky Země, že jsme prostě jeden celek a že potřebujeme takhle začít spolu konat, fungovat, vnímat, rozumět, chápat. Takže dámy, já vám za tohle povídání neskutečně děkuju. Respekt. I s váma se učím nového mužského vnímání krásy a moudrosti ženství. My taky děkujeme. Děkujeme. Respekt. A posíláme tímhle i respekt všem ženám a všem divákům a velký povzbuzení pro jejich vlastní vnitřní svobodu. Respekt. Díky. Děkujeme. Děkujeme. Amen. Prosím tě, co bys ještě, Andreo, k tomu dodala? Mně ještě přišla jedna věc, ne jako lékařce, jako matce, že jsem si uvědomila, že jak je důležitá vlastně rodina a já mám ty děti starší, jedno má 19 a druhé už 26 let a najednou jsem si uvědomila, jestli jsem svým dětem se dostatečně věnovala s tím, jestli mají selský rozum, jestli jsem jich podporovala kritické myšlení, jestli jsem příliš nevěřila systému, který jim tuto vlastnost dá, naučí. A to bylo pro mě zajímavé zjištění, jak u dcery to bylo trošku jiné, než jakoby u syna. A také jsem si uvědomila... Konkrétně to, že dcera má 26, studuje medicínu a ta je v tom úplně jasně a je schopna a ochotna se za to 100% postavit. Ne, za svůj názor. Ano. Že bude proti systému, ano. Že se rozhodne a není pro ní důležité, co řeknou kolegové, co řeknou spolužáci prostě. A u syna i tím, že trošičku jiný povahově, tak je vidět, že s tím nesouhlasí, ale vlastně jako je ochoten se tak trošku přizpůsobit. Je to možná i tím, že chlapci dospívají spíš v těch 21 letech, že 18 přece jenom ještě to mají jako jinak, ale uvědomila jsem si, že jestli jsem měla pro něho dostatečné množství sil, dostatečné množství času a že jsem mu předala to, co
co vnímám, že není důležité, jsem ho naučila přemýšlet nad věcmi jiným způsobem, protože jsem předpokládala, že ho to naučila škola. A nejsem si jistá, jestli jsem v tom splnila svůj úkol. A také si uvědomuji, že jsem ve svých dětech málo nebo nedostatečně podporovala určitý druh vlastenectví. Hezky. Lucie, ještě co bys dodala, prosím tě? Mně tam pořád přichází ještě slovo moudrost. Já bych ráda apelovala na moudrost v každém z nás a na to uvědomění, že aby jsme si nehráli na nějaké skupinky, jestli jich je 2 nebo víc, protože každý z nás má odpovědnost sám za sebe a tím pádem i svým způsobem za ten celek, kterým jsme. A ve všech prostředích, jak v parlamentu, tak mezi lékaři, všude vlastně jsou lidé a každý z nás má šanci se zastavit a upřímně, pravdivě, nadřeň se zeptat sám sebe, jestli to, čemu dává ty cílu, co podporuje, jestli je v souladu s jeho vnitřní pravdou. Navážu na to, co říkala Lucka, že skutečně považuji za nejdůležitější, aby se člověk opravdu propojil sám se sebou, dostal sám k sobě, protože skrz ten vnitřní hlas, skrz tu intuici, vždycky se člověku ukáže ta optimální cesta. A vždycky je schopen rozlišit, co je pro jeho dobro, co je pro zdraví těla, co mu prospívá a co nikoliv. A mám pocit, že mnozí občané jsou v jakýmsi druhu hypnózy a tahle rozlišovací schopnost je tam velmi utlumená. A i proto jsme živeni a zásobeni tím strachem. Děkuju. Ale byla tady určitá možnost ten rok, kdy spoustu z lidí, já teda ne, bylo doma a mělo tu schopnost se znovu spojit sem se sebou. Nebyli v okruhu, ale byli ve středu, ve své rodině. Takže ta šance tady byla i díky tomu lockdownu, to bylo možná i to pozitivní na tom, že každý měl tu možnost, čas najít sám sebe. Čas najít sám sebe. Pokud tam nebylo příliš mnoho strachu, protože strach toto nedovolí. Tak co s tím? Co s tím? Mluvit, komunikovat, nebát se, nezapomínat na humor, Ano. na lásku, Ano. na Pána Boha, Zhluboka dýchat. Pít hodně vody. zhluboka kýchat. To také. Ale jsme nějaký ty 4 rady. Zhluboka dýchat, pít hodně vody, modlit se Ano. a tvořit vizi novou. Fixovat to, co je dobré a to, co za mě osobně nevěnovat pozornost to, co už nechceme. Věnovat pozornost tomu, co chceme. Dávat sílu tomu, co má smysl. Prosím. Dávat sílu tomu, co má smysl. V každém okamžiku. A ladit se. Soustředit se, dávat pozornost sami k sobě, do svého nitra, do srdce. Tam najdeme odpověď na všechny otázky. Když se stišíme.